přesně. No, uč se. Už vidíš superchargery? No, tamhle jsou vidět, je to takový malý geocaching, no, tady doleva teda tím pádem. Ale tady je taky mama manufaktuje. No, to je nějaký firmy, to je. Mama, on tak vydá, takže se dá pořídit supercharger k firmě. Evidentně. Někdo to zařídil. Na pohodičku, Rakušáci. Bohužel nás neslyšejí. No, tak já to tam můžeš feknout. OK. Já to jsou Holandiny. No a teď takhle zpátečku, no, úplně nahoru. Tak, dobrý. A teď tady těma pruhama se trefit mezi ty, mezi to bílý. Takže teď ještě rovně chvíli. No, a teď už to může začít točit. Ostře už úplně. A teď už si drž tady na prostředku těch, no, to je přesně ono, a opřít se těma kolama vlastně o ty špunty. I ty kabely jsou krátký, jo, takže opravdu se musíš opřít. Ještě, už jsi opřel, jo? No a jdeme nabíjet. Říkám, dotknul jsi se těch kol? Jasně. Tak teď jsem zvědavej, jestli vystačí kabel. Ano, tak tady mám nějaký problém asi. Nechávám ho hrozně vyškubat. Jo, takhle. On to chce to? To, to vystačí. No, je to takový hodně nadovolato teda. No. Ale asi jo, asi možná trošku škubni teda. Ahoj všem, zdravím vás, Ondra Bačina z cesty pro Teslu. Ale o tom to dneska není. Bude to o tom, že jsem tady zrovna potkal Čechy, který nevěděli, jak se dostat dovnitř a zkoušeli hledat na YouTube a zjistili, že takový video nemohli najít. Takže si to dneska projdem. Jak se dostat do takovéhle budky u nabíječky, která má na sobě kol. Jdeme na to. Takže jak zjistit kód, zmáčknu blesk, objeví se mi ten supercharger, zmáčknu ten supercharger a tady dole je vždycky napsáný ten kód pro tu budku, co tam je. Tady je dokonce napsáno 2121 plus ten klíček. To, co jsme viděli v autě, tak teď ověříme v praxi. 2121 křížek. Otevřeno. Tak se pojďme podívat dovnitř. Takže tady je teda tady brutální vedro, není tady klimoška, ale je tady nějaký automat, televize, doufám, že tady bude Wi-Fi, všechno to projde. Tady v tom automatu je to hodně vyprodaný, ale tak něco tady ještě je, nějaký pití, nějaký čokolády, bramburky a tak, ale hodně málo. Ale automat na kafe, tak ten je teda ausbetrieb, ten nefunguje. Tady jsou klinky, no voda, voda by tak aspoň mohla někdy být. Doufám, tady nevidím. Ale docela krásný výhled na jezírko. Dokonce i, aha, no je to tady otevřený, takže ono se vůbec nemuselo jít přes. Tady jsem objevil moje zakopanou klimošku. To je docela dobrý fígl. Takže evidentně klimoška tu je a zřejmě nefunguje, protože nechali otevřený dveře. Tak tam je určitě nějaký systém, co to vypne, tu klimošku. Želva, nekecej! No jo, želva. Nazdar, želvo. Co to tady je, tyjo, to je dobrý, tyjo. Z lanovky, tyjo, udělaný. To se mohlo dětem líbit, no. Ale dneska je teda extrémní vedro. A myslím si, že už máme nabito. Tak, teď tady máme klasickou situaci toho, čemu se říká etika nabíjení. Máme tady úplně prázdný supercharger a dámy si to dali vedle nás. To znamená, že my si sdílíme jeden drát a jede nám to pomalu. Takže to jdu přeparkovat, protože úplně zbytečně nám to jede s tím jenom 53, 12, 15 minut, jako což mělo být původně. Takže to vyhodím a přeparkuju. 1A, tamhle 1B,
tam je 2A, 2B, jo, je to vždycky to stejné číslo, je jedno trafo, ty trafa jsou tamhle, takže pozor na to. A schválně, jak se bacon rozjede, mělo by to jít lepší. No hele, už to píše místo 15 minut, už to píše 10, jo, takže rázem, a už to hele, už to jede 100 kW, jo, už je to výrazně lepší.